Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa, jedu zase nakoupit do Lidlu, takže je škoda něco nenatočit. Zároveň, když jsou ty Vánoce nejčí vývar z YouTube, tak je potřeba se trošku přiživit. Takže jdem na to. Jak je mým zvykem, když si dám něco do titulku, tak o tom fakt točím, takže nečekejte žádný clickbaity, ale pořádný téma. Je to bez přípravy, ale to téma, na který jsem myslel už další dobu, tak nějak jsem to řešil. Jenom krátce, nebudu se slíkat, tak to snad přežijete. Dám si jen čepici. Protože je zajímavý, teď jak jsou ty Vánoce a ten vejvar na tom YouTube, tak jak to řeší jakoby ty hlavní YouTubery. Já jsem si vybral tři, který tak nějak sleduju. Agiho, Pstruha a Pítu. A každý se s tím nějak potýká, protože všichni přišli o vejdělky, že jo? Protože YouTube zavedl ty přísnější podmínky, demonetizace a takovýhle přísný věci. Já taky mám nějaký demonetizovaný videa. Benzín. No. Já mám tak nějaký demonetizovaný videa, ale samozřejmě v přímé velikosti, to samozřejmě úplně jedno, jo. Já si z toho vždycky dělám tak srandu a starý fotr to bere vážně na mým Facebooku a tak. Je to velká legrace. No a pro ně to je jakoby vážná věc, protože pro ně to pro ty velký větší youtubery, tak teda kromě Pstruha, který má normálně práci, tak jakoby to jejich dá se říct jejich živobytí. A začne se s tím nějak potýkat, no. A tam podstata těch jakoby omezení na YouTube je, že to má být víc family friendly, jak víme. To znamená, musí se líp dělat názvy videí, náhledovky nesmí být nějak moc ofenzivní, nesmí se používat sprostý slova, to je to nejzásadnější. A celkově ty témata musí být takový nekonfliktní. Já jsem si teď dal do videa prostě porno a v tu chvíli to bylo hned demonetizovaný, tak já jsem to věděl, jo? Tak já jsem chtěl spíš, aby to bylo ten titulek o tom, o čem to video je. Jo, takže jsem s tím smířený. Ale co hlavně, to je furt jedno, jo, u mý velikosti. Jo, ale jakmile si dáte do titulku něco, dobře to rozebíral Pstruh v jednom videu, že když tam je versus nebo nějaký boj, zápas, tak už to je jakoby přísnější, než když to je nějak jakoby potička, kdybyste tam dali, tak to bude lepší a tak. Co jsem vyčekoval, tak v začátku hrozně velkou roli hrál název i tagy. Jo, pozor na názvy, co se týká násilí a válek a výhrušky. I to versus je nebezpečný, zápas, fight. Tak další věc, co jsem vypozoroval, která je dost typická, je nahlášení na základě lidí. Proč jinak si nejsem schopný vysvětlit, jak je možný, že mi video za 2 hodiny skočí do restricted modu. Ale zase, jde hlavně o ty sprostý slova. A to je parádě vidět na těchto těch třech klucích. Pstruh, kterou o tom mluvil už díl, že prostě, jak mu umřel kanál, že jo, po té velké aféře s Carlosem, tak pak samozřejmě chtěl ještě na tom nějak vydělávat, nemá moc views a ještě se mu ty videa demonetizujou. Takže on prostě začal být takový méně ofenzivní a nemluví ani tolik sprostě. Ale je zajímavý, že pak ve některých videích prostě mluví sprostě docela dost a stejně tam má reklamy. Takže jakoby ty filtry samozřejmě, to je spíš, to musí nějaký člověk vyhodnotit. To ty roboti vloženě nepoznají, že tam jako sprostě nadáváte. Jo, tady je lidi. Jo, ale ten to začal řešit spíš i obsahově, no. Pak bylo dobrý video od Hagiho. V dnešním videu bych, vážené dámy a pánové, rád mluvil o tom, jak mě YouTube nenávidí. Ano, zase mě YouTube začal nenávidět. Poslední 2 měsíce jsem pro YouTube něco jako Adolf Hitler pro Evropu. Nevím z jakého důvodu, nevím, co jsem udělal tak strašného, ale očividně to někoho někde v headquarters YouTube asi hodně nasralo. Protože se ke mně teď chovají ty vole, jak, no vlastně se ke mně nechovají skoro vůbec nic. Takže dávám tomu měsíc, maximálně 2 a jestli to takhle půjde dál, tak já s tím končím. Který natočil video o tom, jak prostě úplně takový jakoby ubrečený, sorry Hagi, tak já to říkám spíš tak jako, ne, že by to vyloženě, to není žádný ubrečenec, že jo, ale bylo to takový jako vyblížený video, jak prostě už asi půl roku, měsíce, jak prostě nemá vůbec prachy z těch videí, a že pokud prostě z těch prachy z těch videí mít nebude, tak se prostě na to vykašle, protože prostě nemá zapotřebí, je prostě podnikatel, tohle je jeho jako způsob podnikání, a když z toho nemá ty peníze, tak prostě to nebude dělat, takže to takhle to vpál těm svým divákům, ale oni to o něm docela vědí a proto je populární, že je v tomhle tom takový upřímný. Na to obecně lidi dají a Češi taky, na takovouhle tu transparentnost, upřímnost, třeba v politice. Takže jakoby jo, no a ten natočil takový jakoby
teda tohleto brční video, kde jako řeší, proč mu to ten YouTube zakazuje, že prostě, když, že to, asi, že tam teda mluví prostě a že to jsou videa, které nejsou nějaký závadný a stejně neví, co s tím, takže točil to video, já jsem z toho dal samozřejmě nějaký prostřih, točil to video, kde prostě se snaží nemluvit prostě a fakt tam prostě nemluví, vypípává to, vystřihává a bum, a to video mu zůstalo reklamy, že jo, to prostě musí úplně se z toho vzteknout, že prostě je to tohleto. A ty zprostý slova jsou prostě ten jakoby koření toho jeho kanálu, to se mi pýta pstruh a oni to prostě musí přestat dělat. Na jednu stranu mi jich líto, na druhou stranu prostě si to takhle tu vybral, no, ale ty důsledky toho to si proberem, až nakoupím. Takže si dáme ty přestávku a pak to střihnu a znáte to. Tak co chcete vidět, jak nakupujou vegani na Vánoce? Tak, nakoupeno, tak jak jste viděli. Tak pokračujem. Já jsem si promýšlel, jak to uzavřu, protože to chci mít nějaký samozřejmě chytrý závěr, když už jsem takhle ambiciozní, že si dám do titulku nějaký známý youtubery, tak aby to o něčem bylo. A ono těch závěrů mě napadlo hned několik, takže než k ním přijdu, tak ještě zmíním toho Pítu, protože ten to taky, jakoby se toho, jeho se to nějak dotklo, a o něm jsem ještě nemluvil. Jo, benzín. Tak, a jedem. Protože Píta ten taky je prostě jako sprostý a že jo, ofenzivní a dělá jakoby ty různý reakce, ty jo, jak moc sad vědu. Dobrý. A jako sprostý, ale on to nějak jakoby nehrotil, nevšiml jsem si, jakože by v nějakým videu to vyloženě rozebíral, byl určitě, že na to nemá speciální video. Ale teďka nedávno jsem koukal na nějaký jeho video, nevím, který to bylo, ale já ho najdu, abych vám ho sem dal. Kde prostě ty sprostý slova normálně vypípává, má tam nějaký bleh, bleh, takže to ještě taky vtipný. A je tam toho hodně. Vítám vás tady u dalšího videa z mojí továrny na demonetizovaný, málo sledovaný, extrémně nekvalitní videa. Vítám vás tady u dalšího videjka, a.k.a. OK, kdyby to někdo nepobral. Ještě než začnete, bych se rád sám sebe zeptal, co tam mám s hlavou, že... Já jsem jak selou, tak jo, to musíte pochopit, jo, já taky prodávám svoji duši, zároveň jsem těma reklamama, já vás chápu, že proč jste některý z vás k***ný. Jo, takže prostě rovnou ten už na ferovku to taky poznám, tak víme to všichni, tak prostě to rovnou začal takhle vypípávat. Ale paradoxně to je taky jakoby vtipný, a ono, když tam toho je tolik, tak jakoby ta sprostota je z toho cítit, i když neslyšíte ty sprostý slova, tak to je prostě tam jakoby slyšíte jakoby v duchu. No a to je jeden z těch závěrů vlastně, to, co tady udělal Píta, udělal to i ten Hagi, jo, že přestal mluvit prostě, že prostě tyhle reakční kanály, tyhle sprostý lidi a ty, co mají tenhle ten content, pokud chtějí tam prostě na tom něco vydělávat, tak se samozřejmě musí vohnout a přizpůsobit. YouTube je prostě soukromá firma, může si diktovat, co chce a oni chtějí family friendly content. A dokud není žádná rozumná alternativa, kde by šlo zpeněžovat takovýhle videa, tak prostě holce ty tvůrci musí přizpůsobit a ohnout, no, když to takhle řeknu. Utrpí tím to jejich jakoby ty jejich videa a ten jejich obsah, ještě se k tomu vrátím, protože to, co chci říct taky, je, že to je další závěr, že na tomhle vlastně vydělávají, z tohohle těžej a je to výhoda pro ty youtubery, který prostě tenhle content netočej, jako jsem třeba já, jako je třeba, já nevím, třeba kovy, jo, nebo různý ty toplisty, hudba, jo, nebo nějaký ty obsahy pro dospělý, jo, nevím, Standa, Pavel Novák a tak. Tak tyhle lidi, když se nedotknou zrovna nějakých kontroverzních témat, viď, Pavle, tak vlastně s tím nemají problém a ty videa budou furt monetizovaný, ale zase třeba nemají takovou zasledovanost, no. A to je ten třetí závěr, co k tomu chci říct, protože jestli, jakoby, se nám tyhle youtuberi líbějí, je ten Pstruh, Píta, Hagi, tyhle ty prostě ofenzivní, i další samozřejmě, já zase takhle to úplně nesleduju, tak mi když tak napište do komentářů, kdo další jakoby se toho to dotklo, jak si k tomu vyjadřuju. Tak jestli chceme, aby dál točili, baví nás ta jejich osobnost, baví nás ten jejich styl, jako mě třeba baví všichni tři, z těchto tří, hele, sorry, řeknu to, z těchto tří mě nejméně baví teďka Pstruh, jo, to je takový prostě, je to nějaký vyhořelý, jo, Píta ten se snaží, jakoby furt to mění a Hagi ten je z nich takový, já nevím. Sice točí pro děcka, ale je prostě takový, mě přijde z nich jakoby
nějakým způsobem nejchytřejší, nebo takový, jako má to nějak inteligentně, i když to je prostě tak jako dětsky. Jo, ale on dokáže točit i témata prostě, to je taky jedna z těch věcí, dokáže točit i témata, které nejsou tyhle reakce takovýhle ofenzivní, jo, když točil nějaký svoje názory na různý věci, tak to bylo taky dobrý a byl to ten jeho styl, ta jeho osoba je prostě dobrá, no. A jdu se otevřít bránu a ještě se k tomu vrátím. A řeknu to nejhlavnější. Tak, to nejhlavnější, já už jsem to trošku nakous. To je právě to, že pokud chceme, aby tyhle ty naši oblíbený youtuberi dál tvořili a dál dělali nějaký zajímavý obsah, i bez těch sprostých slov, tak je v tom musíme jako diváci samozřejmě podpořit. Takže tyhle videa, i když třeba se nám víc líbily ty sprostý a tak, a jsme takovýhle děcka, že chcem tyhle ty sprostoty a reakce na jiný děcka a z nich si dělat srandu a tak, což není prostě příjemný content a YouTube to taky nebude chtít, tak chcem podpořit ty naše youtubery, tak prostě je musíme jim fandit, musíme jim psát komentáře, lajkovat, že jo, pokud to jsou streameři, tak jim poslat nějaký ten donate a tak, jo. A prostě dát jim najevo, že jakoby jsme na jejich straně, a že chcem v tomhle tom prostě nějakým způsobem podpořit, ať tvořit tuhle tu lepší tvorbu, jo. Ne, když natočí něco normálnějšího, tak prostě jim to ještě zhejtovat, jo, ty už nejseš takový jako dřív. Ani YouTube není takový, jako bylo dřív. Prostě se to někam posunulo a pokud chcem tyhle ty lidi tam dál mít, tak prostě jim to musíme rád nějak najevo. Je to jasný. Tak jo, tak to by bylo všechno. Já už jsem tady zase. Takže pokud se vám moje video líbilo, hoďte like. Pokud jste u mě poprvý, tak smrkněte, co točím jinýho, třeba podle playlistu a dejte odběr. O těch youtuberech netočím za stolik, točím třeba o politice dost. Teď jsem točil něco o ženských a tak. A o tom pornu, jak jsem říkal. Napište mi do komentářů, jak už jsem říkal, co si o tomhle myslíte, jakoby o tom, kam to YouTube směřuje. A hlavně, jak to ovlivňuje tyhle ty tvůrce známý. Jestli se mají měnit, nemají měnit, jestli mají hledat jinou platformu, třeba Twitch začíná být populární, nebo Twitch, streameři už tam jsou, že jo, ale někteří youtubeři přecházejí třeba na Twitch a tak. Tak jo, takže tak a to by bylo všechno a uvidíme se u dalšího videa. Čau.